vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny, ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Milé rybky, já vás srdečně zdravím, tady je Rajniš a vítám vás u vašeho siderického kompasu. Mám tady tarot pana Rohlíčka a s ním se podíváme na ten květen, plus vytáhnu jednu kartu na léto a ta bude představovat takový pohyblivý bod, ke kterému směřujete. To znamená, není pevně daný, jako kdy v tom létě, ale je to nějaký váš pomyslný cíl, ke kterému směřujete, ať už o tom víte, anebo ne. Tak, rybky, mrknem na to. Jako poměrně dramatické mi ty karty přijdou v tom, co se děje okolo vás. A
A s čím vy budete pracovat? Protože vaším nejvyšším cílem je vnitřní klid, nastolení nějaké mírnosti, nezaujatého pohledu a zároveň v tom být jako uvolněný a hravý. Takže ta hravost tam hraje velkou, velkou roli. Zajímavý je vstupní bod, který představuje hodně energie, hodně sexuální energie, hodně radostné energie, hodně pozitivního nastavení. Takže do toho května jdete s poměrně vyzařující energií. A teď si vemte to slunce, jako, který má, který je tady 5 miliard let a který tady stále září. Je to prostě planeta, která, nebo hvězda, která vyzařuje svoje teplo, svůj žár a 8 světelných minut to trvá, než k nám doletne její světlo a to je úžasná rychlost vlastně. Mně přijde, že rychlost tady bude hrát určitou roli, protože s nějakou rychlostí se potřebujete rozeběhnout a s nějakou rychlostí potřebujete přeskočit na novou planetu. Vy tady máte vlastně meziplanetární skok, když bych to tak mohl říct. Ovšem, nemůžete si vzít nic moc s sebou, protože musíte snížit svou hmotnost. Pan Rohlíček, který tady skáče na tom koni, ví, že aby se přiblížil rychlosti toho světla, tak potřebuje schodit co nejvíce své zátěže, aby byla jeho rychlost vyšší. Takže vy nemůžete vlastně na sebe nabalovat, ale naopak potřebujete shazovat. A když se podíváme, kam doskočíte, tak vlastně zjistíte, že jste doskočili do docela nevyhovujícího prostředí. A nebo do nevyhovujících podmínek. A zdá se, že vlastně skáčete napříč tomu, nebo naproti tomu slunci a vy přistáváte na poměrně žhavé planetě a teď se s tím musíte poprat a ten kůň pod vámi tady žízní a vy ho chcete uhnat k smrti, protože chcete dosáhnout nějakého výsledku. Ale i tím, že jste se přibližovali té horké hvězdě, tak jste ztráceli na své hmotnosti a zdá se, že tu došlo i k úbytku vašich sil. No, nicméně, fyzické síly jsou jedna věc a druhá věc je vaše mentální nastavení, ve kterém si dáváte předsevzetí o ochraně. Já to vlastně dělám pro někoho, dělám to pro svoji rodinu, dělám to pro svoji matku, dělám to pro svoji ženu s dítětem, dělám to pro svoji, mám tady větší odpovědnost, já tenhle ten krok prostě konám, abych ochraňoval to, co mi náleží, nebo to, co mi patří. A to mi dává vlastně i obrovský klid. A to je ten důvod, proč se vy rozhodujete k nové životní etapě, k tomu nechat všechno za sebou, co byste mohli vnímat jako určitou ztrátu a co vnímáte jako silné přesazení. Ale to přesazení do jiného květináče, které tady vy děláte s tímhle s tím přeskokem, vám ve výsledku přinese klid a taky únavu a taky takovou, takový nárok přirozený na odpočinek. A víte co, když o tom hovořím, mně přijde, že tohle děláte docela dost běžně. Tímhle s tím způsobem vy skáčete z věci do věci a s horkou hlavou skáčete ještě do víc horkého prostředí, kde vám ta hlava ještě víc hoří. A mně i tady z těch karet jako přijde, jestli nemáte vysoký krevní tlak, jako z toho, že tu jsou jako nervy, jo? Že jsou tu i obavy jako o to, co můžete přijít a je to taková hra vabank vlastně. A říkám si, jestli někdo z vás taky neholduje trošku hazardu, jo? Protože to by tak i odpovídalo tomuhle nastavení. Nicméně ten důvod, proč to všechno děláte, je bohulibý. A proto ten král kalichů tady představuje určitou úlevu a určitý nárok na odpočinek. Takže vlastně budete hodně spát. Tady to nastavení těch karet mi i přijde, že je vhodné pro stěhování, pokud zvažujete, jestli je ten správný čas se přestěhovat, pro prodej nemovitosti, je vhodný pro změnu práce, je vhodný pro, už není vhodný pro změnu v partnerství. To mi přijde, že není ten případ. Jo? Protože tadyhle je vědomí si
své odvahy a to, co činím, a své odpovědnosti. Je tam paradoxně pro mě hodně odpovědnosti, která je vyvažována tou radostí a tím klidem a tou mírností. Zajímavý vztah je mezi těmito dvěma kartami, kde vlastně já se tadyhle chladím. Ta modrá je pro mě hodně chladivá. Chladím svoji horkou hlavu a přemýšlím nad motivy, které mě vedou k tomu, abych tyto kroky dělal. Láska. Láska mě vede k tomu, proč tyhle ty kroky dělám. No a v každém případě je tady určité vypětí a ztráta nějaké energie, kterou já chci potom získat od těch, kteří, o které jsem vlastně bojoval, nebo za které jsem bojoval. A otázkou je, zda se vám dostává té náležité podpory a náležitého ocenění. Zdá se, že je to taky osamělý běh, možná proto to ty karty vlastně oceňují, jo? Abyste byli někým pochválený, že nebesa to vědí, co děláte. No a kolik odvahy k tomu vlastně potřebujete. Tady ještě mi teď přijde zajímavý ten skafandr, ve kterém je navlečený velekněz a který vlastně odfiltrovává nebezpečí a skýtající se pro tu velekněžku s tím dítětem tady. No, možná ten skafandr je důležitý, aspoň při tom přeskoku z planety na planetu. Možná, že se nemáte zbavit úplně všeho, ale máte zvážit, co je potřeba a co potřeba není. Věřím, že ryby budou mít dost velký problém s tím, pokud bychom mluvili o stěhování, a zbavit se starých věcí. Nechat přistavit kontejner a pěkně to tam lifrovat. S tím možná pod tímto nastavením budou mít ryby velký problém. Ale klíč pro vás je mít dostatek energie k tomu udělat ten skok, mít dostatek síly a rychlosti, která se výrazně snižuje s tím, jak moc si toho chcete ponechat. Čím těžší jste, tím nepravděpodobnější je, že doskočíte na tu novou planetu. No a ještě vytáhneme jednu kartu na léto, tedy k čemu směřujete. Je tu taková krásná energie, řekněme, zamilování, ale je to velmi rychlé, rychle to vzplane, rychle se to rychle to splane, víc tady k tomu říkat nebudu. A není to zamilování nutně do někoho jiného, spíš nějak k životu, láska k životu. A taky mi přijde, že co rychle přijde vniveč, jsou iluze, které máte o té nové planetě, tedy tam, kam se vy snažíte vlastně doskočit. Takže tam vám ty iluze rychle odejdou v tom létě. Tak já vám budu přát, aby to moc nebolelo a budu se těšit na viděnou příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Bachulová, Jana Berlichová, Hana Voková, Petra Zouhanová, Marie Žurková, Kata a Anna, patroni. Děkuji pěkně.